Videa ze hry Bit Battles. Protože jsem nenatáčel poprvé, já jsem mě se vypal natáčení a už jsem nemám nějak nic. Nevím, jak jsem to asi zapomněl nějak zapomněl. Ale jako já jsem to moc nerozjel, jenom mám blbý ještě furt. To jsem moc dobrý. A uvidíme, jak to teda bude. Já si rovnou vám ukážu, jak prodáme aukce. Dáme tady tu aukci za pajsku. Jdeme na to. Já jsem ještě ani na jedné aukci neprodělal, jo, aby jsem vám řekl pravdu. A tady to je celkem málo věcí. Ale a tam tady jsme mohli nějak 100 něco, možná. Protože když tam 300 pár, víc nejdu. Tohle nemůžu prodělat přece. Tak já vás to koupím. Víc než 40 pár. A tady tohle, to bychom mohli celkem, nemuseli. To bys nemusel prodělat. A je tam bomba, tak to chci. Ty káno, ta stoupá pořádně. Jako 800, to je úplně není nejmenší cena pro mě už. Uvidíme. Já bude, že tam prodělám. A tady to je málo věcí. To by se mohlo dát maximálně 300, já to dám. Dám to do max 300, jo. Víc než 200 nejde, teďka jo. Jestli to můžu prodat za 200, tak to určitě na to neprodělám. Si teda myslím. Vidíme. No, co jsem týkal. A z kamera 105. A tam se bojím, ale neprodělal jsem. Co to je? Taky tam není úplně nejhorší. A posud 540 korun. Jsme 4000, že už nevím, jakou akci potom. No a to mě teďka nezajímá. Teďka se podíváme, co mám v inventáři. Jo, že to bude, že dáme. Tak můžeme do tady tu bodku, že? Samka může něco dát, to. Ale pas musím dát sem. A teďka, když dám aukce, tak můžeme mít na aukci za 100. Ano. A fakt by bylo lepší 1 hodina v celku? Ano. Proč? Nevím, já jsem tam nemusel chodit víckrát. Si myslím, že to bylo lepší. Nebylo by to lepší? Ne. Bez tak se máme dát, vidíš. No, tak jsem si tam fakt myslela. Že pět já jsem mít 2. Jak to víš? Tak promiňte, teďka jsem mluvil s mamkou. Já jsem stejně nechtěl, to nebylo moc dobrý podle mě. Tady to by se mohlo vydělat. Já dám 1100, dám 1000, dám 1300. 1300. Ano, jenom jednou. Já bych mu napsala 2krát nejradši. Proč? K čemu je to lepší? To 2krát za týden zopakuješ. Tak dobré, 2krát. A jako 2krát asi jo, tak 2krát. Tak no i zase no. Zase mě mamka volala. Tak jsem si to koupil, uvidíme, jestli na tom proděláme. A my god, ne. Ale jo, jako viděli jsme na tom něco. Tak tady se bojím. Tady jsem, ježiši ne, co jsem prodělal. O ne. Jsem minus 19 korun. To si ze mě děláš. Kamo za 430 mi proděláš. To si ze mě děláš. Kámo.
ty ne, ty vypadni. Kamo, tady to byla dobrá nabídka od tebe. Počkej. To a zepnu to, tady už to nemůžu, takže můžu se můžu. Ne, protože mi to hubilo. Dobrá, dobře, tady na tom jsem to prodělal. A tam ještě jednou, no. Tak tady to zkusím ještě jednou. O, 40. Tam bylo něco za tím obrazem, takže tohle to asi bych sem chtěl. To je moje. To říkám na rovinu, je to moje. Je to jasný. Co je? Kam jdeš? OK. To by mohlo být celkem i drahý. Kam, dej mi to. To bude. Aha, tady to bychom mohli koupit. Já si vypnu počet. Tak jdeme na to, tohle chci. Kámo, já to chci. Co si ze mě děláš? To? Ne. To ne. Tak promiňte, se mi to něco. Já neprodám za minusy, já nechci to. Neprodám, když bude minus to. Takhle já to budu muset ukončit, protože mi to furt nejde. Tak tady máte vidíte aspoň hry, které ještě možná budu natáčet. Tak ahoj.